Co dáš, kámo? OK, takže dobrý den, dámy a pánové, vítám vás Modrý Šilons, hrajte se u dnešního videa. Dneska je to pokračování v genocidě Run, Undertale. U minulého videa byl docela velký úspěch, tak jsem se rozhodl udělat pokračování. Nebudem to zdržovat a jdem na to. Docela smutná jako hudba. Dost smutná hudba. A se ještě mrknu, kolik mám leftů. 15 leftů, OK, takže... OK, no takže jak jsem říkal... Jak jsem se díval, tak jak jsem to uminulo tam zrychlo, tak jsem to hodně lidím líbilo, takže... Takže teď udělám to samý. Prostě se dívejte a uďte se. Lidi, myslím, že už jsme to dodělali. Determinátor. OK, já jdu dál. Hlasím se papérus. Tak je sanci. A papérus se zase všiml. Sanci, o můj bože. I'm what? Jak jsem říkal, jsem specialista na tu angličtinu, takže se omlouvám, kdybych na to něco řekl blbě. O můj bože! To je za kámen? Hej! O můj bože! Mám nápad, co je tohle? Tohle není kámen. Není kámen? O ne! Člověk. Hej, o? Teď vidíte, ten kamen už není. Ale nikdo nepřišel. Sakra. Už je to tady zase. Noční můra chara. Následuje. A já se jako docela bojím. Hele, Boris. Nebo Dogo, vlastně. Já mu říkám Boris. Promiň Dogo, ale tohle patří ke genocidě. Aha, ty ještě žiješ, no tak. Promiň. Co? Pet se so zblázní. Promiň. Já nerad zabijím pejsky, ale... To je že to musím dělat, abych měl genocidu. Jak to zvoní? A ta smutná hudba se mi opravdu nelíbí. To je ta hudba strašná. Tak na pohřbu. Ale nikdo nepřišel. Já nechal, proč vás napadají. Tak, vemte si lidi, že? Normálně jdete cestou, najednou vás nikdo napadne a potom vám to napíše, ale nikdo nepřišel. V reálném životě by to bylo nemožné. A Sněhulák. Ahoj, I'm Sněhulák. Až si vezmeme jeho kousek? Oh, vaj, co to děláš? Vem si jenom jeden. Chudák. Přestaň, prosím. A úplně ho máme. Chudák. Takže teď máme jasně. No one pays. Tady to můžu si ustrčit někam. Ach jo, to je strašný. Jo, první pacle, papéruse.
I think they're caught sleeping. Yeah, it's me. Human. My brother, I have a super puzzle. A my, ale ho neposlouchám a jdem dál. Jak vidím, můžu jít dál? Tyjo, my ho neposloucháme, fakt že ne. Ver se zpátky. Sam. Tak co jsem si. Co ty na to? I would. My brother had me. OK. Jdem dál. Tady bych to tak střihl. Tak jo. Jdem dále. Ha, papyrus se sencem. Newman? Tohle je tvůj. Opravdová challenge. Nebezpečná challenge. Ježiš. Jako všechno je docela jako creepy až na toho pejska rostomilého. A to sens. Well? Hold up! No. Jsem tady jako trochu divným hlasem, ale... OK, no. Takže zatím se nic, tady se nic nového neodehrálo, jak to vypadá. Možná řekl něco jiného, to jsem nekontroloval. A se vrátit zpátky. Drevím, že jsem něco chtěl. A Flowey! Tak tam radši nejdu už. Chtěl jsem si jít se podívat ještě potom, ale jako opravdu ne. A tady je Sense. What wouldn't have good time? Say, I've been thinking. Seems like you're gonna fight my brother. To je kamarádský, nebo co? If you could think, you are gonna bad time. Ježišmarja, budeme mít zlé časy. To je opravdu vyhrožování jak na pána. A zase to strašná hudba, už mě to opravdu štvete s tou hudbou. Vidíte ve Snowy Town. Determinátor. Ach jo. Nikdo tady není? Nikdo nepřišel, takže všechno zadarmo, jo? Jestli jako všechno zadarmo, tak to beru. Čau. Takže. Tady bych tolik tak nezdržoval. A jde na to. Kde jdem za papyrusem? To byl Monster Kid. Sakra, už mi to chodí samo. Halt, human? Hele, zase neposloucháme. Hej, přestaň, já tě taky nechám mluvit. Já, skvělý papyrus, ti musím něco říct. First. Jo, něco bude říkat, to si přelosti tady tak sami. Vím, že něco říká o sobě, jakože by se mohl zlepšit nebo takhle. Ale my očividně neposloucháme. Hej, cunt moving. Tohle je opravdový. Human? Člověče? Tyjo, my vážně asi zabijeme. Papyrus je sparring. Promiň papyrusy. 3 damage? Jako to je docela slabý, ale na to, že jsteš papyrus. Sorry, soráč, kámo. Hele, on žije. Skvěle, ale tohle jsem nepředpokládal. Chudák. Hele, ta hlava mu lítá. Ale stále věřím v tobě. Vím, že můžeš být o trošku lepší. Vím to. Já to vím. Chudák papyrus, takže on v nás věří. Věří, že dokážeme být lepší. Kéžby papyrusy, kéžby. Já jdu dál, jako kdyby nic, papyrus prostě zmizel, jakože nic, já jsem ho nezabil. Vůbec ne.
Zatím to vypadá hele na pohodu. Nic se neděje, všechno je easy. 18 left a já zase budu muset zabít. A to je Monster Kid, jak to si dnes zdrháš? You snack? Já jako jsem chápu, proč to není, protože jsme mu zabili bratra, to očividně dobře chápu. Pořád by mě zajímalo, co máš za sebou ty dveře, sakra, už nám pus někdy. To je truhle nic není, že ne? Ne. A tady ještě jedno malé překvapeníčko, jasně. Od tutu. Se dám rovnou na sebe, já jsem se ani nemusel kupovat tu hovadinu, nebo co to je. A je, tady bude Undyne. Jop. Jak už jsem řekl, nechci vám to moc jako prozrazovat, ale sorry, prostě musíte počítat s tím, že někdy vám třeba něco prozradím. Takže by se znáte na detail, tak bych vám doporučoval se na tohle video nedívat a dívat se nejdřív, jak to vypadá. A už se nás všimla. Pozor, pozor. Tohle bude na dlouho. A ta hudba creepy. No, už můžeme se hýbat, můžeme, dobrý. To je checkpoint. Zas nás otravuje ten malý Monster Kid. You did you see? Tak vypadni už. To je zvláštní hudba. 18 left, ajaj. To bude zase. Hele, oni mi to už asi poskladali. Díky. Proč mi to prostě nemůžou poskladat i v Pacifista Edding, sakra? A už nás první napadl Iron Flexes In. Flex to jméno mi něco připomíná. Má velké svaly, ale tím se moc jako chlubit nemusí, hele. Stejně tě nikdo nemá rád. OK, to možná vypadá, jako kdybych genocidu miloval, ale přísahám, že ji to rád nemám. No takhle bych to asi ukončil. To byl jsme první z Waterfallu Irona. To byli jsme po Peruse, což je podle mě velká změna, protože Sens teď na nás vůbec nepůjde, vykašle se na nás, bude dělat tak, že tu není, všichni jsou pryč, hudba smutná, všechno je prostě jinak. Takže já doufám, že se vám toto video z Undertale Genocide Iron líbil. Můžete dát like, odběr a pěkný komentář. Napište mi do komentářů, jestli máte raději Pacifista Edding nebo Genocida Edding. Já mám rád pacifistu, ale každý má svůj názor. No, nebych to se utipnul, takže prostě nemůžu vám říct nic jiného než čau.